Ahoj, jmenuji se Ivona, je mi 17 let a mojí oblíbenou aktivitou, kterou jsme ve škole dělali, bylo mluvení se Španěli. Myslím se, že mě to hodně posunulo v tom porozumět Španělům a taky si myslím, že více chápu vlastně slovíčka. Ahoj, jmenuji se Kája, je mi 17 let a moje nejoblíbenější aktivita ve škole bylo asi povídání si s lidma na ulici, se španělskými lidma. Rodina, ve které jsem ubytovaná, je moc milá, mají vlastně stejně staré děti, takže se s nima občas bavíme a taky mají zvířata. A je to strašně dobře tam milé, jsou moc hodní a vždycky nám vše pito. Moje hostitelská rodina je moc milá, paní si k nám píše i přes den, ptá se nás, co chceme na večeři, co chceme na snídani. Ve většině věcech se nám přizpůsobuje a máme s nimi velmi pěkný vztah. Moje celková zkušenost na téhle škole byla moc skvělá. Moc jsem si to užila, protože vlastně všechny ty hodiny mě pak bavily. Bylo to vyučováno takovou zábavnou formou a i ten učitel je moc sympatický a je obrovskou výhodou, že umí anglicky, takže občas jsme něco nerozuměli, tak nám to mohl přeložit. Moje zkušenost ve škole je super, moc cení lidi, líbí se vypracovat ve skupinách a taky jsem moc spokojená s naším učitelem, který na nás pořád mluví španělsky a myslím si, že to mi opravdu nejvíce pomáhá poslouchat ten jazyk a vlastně učit se porozumět spolu jazyku. Hlavní benefit učení se tady ve Španělsku je to, že po škole chodíme na různá místa ve městě a učitel nám vysvětluje různé zajímavosti a učíme se nejen přímo tu gramatiku a tu teorii ve škole, ale taky věci, které se nám vlastně budou hodit v životě. A taky se mi moc líbí, že můžeme komunikovat s těma lidma ze Španělska. To si myslím, že je opravdu největší benefit studování tady ve Španělsku. Obrovský rozdíl v tom se učit španělštinu ve Španělsku a v Česku vnímám tom, že se můžu tady bavit s lidmi, kteří opravdu španělsky umí a naučím se vlastně i praktické věci, které v životě třeba použiju. A úplně mojí nejoblíbenější aktivitou odpoledne o škole bylo jet na šuplí po centru Malagy, když jsem úplně moc líbilo. Studovat španělštinu jsem se rozhodla, protože mám ráda jazyky a baví mě se učit jazyky. A taky možná v budoucnu budu chtít cestovat nebo pracovat někde v zahraničí, možná i ve Španělsku, a tak se španělština bude určitě hodit. Celkově mám ráda jazyky, proto jsem se rozhodla učit se i španělsky a myslím si, že mi to v budoucnosti pomůže, protože se chci zabývat buddhistikou a tak se chci naučit co nejvíce jazyků a fakt mě to moc baví. Město Malaga se mi moc líbí. Vzhledem k tomu, že už jsem tady byla několikrát, tak se tu velmi ráda prací, protože paměti lidí jsou moc fajn a příjemní a taky se mi líbí celkové to město a ta atmosféra a počasí a vlastně všechno. Za všechny tyto zážitky chci moc poděkovat škole EIL Malaga. Hasta luego! Moc děkuji téhle škole a Malaze za všechny zkušenosti a zážitky a hasta luego!